který si polídá první místo do zatáčky, ale pod něj jde Renda Žižný, nestíhá to, dostává se na druhý místo, před Michalami na Žižka. A na čtvrtý den ještě o startu padně Karel Dořák, který si dostává na třetí místo před Renu. Takže první místo se drží Jarda Fejfár a na ně se tlačí Michal Minařík a vypadá to, že jde z něj. Takže do poslední zatáčky Michal Minařík, Dědice, Jarda Fejfár, teď Žižka do 30, jo, ještě půjí, Karel Dořák, Žižbodu. A tak to je